Stresujete, že nemáš věci pod kontrolou. Snažíš se všechno vymyslet do detailů, naplánovat 40 variant toho, jak věci můžou dopadnout. Je to proto, že se snažíš připravit se na každé riziko, které by se mohlo stát, aby ses nemusela cítit ohrožená. Jenomže ten život je nevyzpytatelný a tohle se nedá udělat. Toho nejde zařídit. A tak se zasekneš v neustálém plánování, zvažování rizik a jenom si tím, že myslíš na něco negativního, neustále sama ubližuješ. Protože i ta negativní myšlenka v nás vyvolává stejný stres, jako bychom to zažili. A tím řešením je přestat plánovat ty negativní scénáře, přestat se připravovat na to nejhorší, abych se neubližoval. A místo toho vědět, že věci dobře dopadnou, protože já jsem dost dobrý člověk a zvládnu si poradit v každé situaci. A to je ten pocit bezpečí, který v sobě potřebuje každý najít.